Takže čau lidi, s vámi jsem já a mám pro vás velice špatnou věc. Já jsem teď ve vězení, mám na sobě takovou kostičnou, takovou jakože černobílou košili, která vypadá jako bych byl vězeň furt, ale prostě jsem ve vězení lidi a tady se na něj furt přehrává strašidelný kartun, ke to pravdu nevím, za co mě semka dali ve vězení. Jo, dokonce můžete typovat, za co mě dali do vězení přímo semka a přímo teď tady do komentářů. Podíváme se, co tady v té celé máme. Takový smradový nechutný záchod, oh my god, jo. Ty krásu, počítač ve vězení, tak to není až tak špatné vězení. A i postele tady pohodička, jestli tady můžu podívat na kartunketa. A i chlebík tady dávají, že jo. Tak, vlastně půjdeme zaťukat na dveře. Bum, bum, bum. Hej, tak se zase uklidni, neťukej tady na tyto dveře, ty nevíš, s kým máš tady tu čest? Jaj, sakra, ale co jsem tady udělal? No, to se teďka teprve dozvíš a jestli to nesplníš, tak tady zůstaneš tam vždycky, protože já jsem strašidelný kocour Cartoon Cat a přijdu si pro tebe ve 12 ráno, teďka pojď ven na chvíli. Jaj, sakra, mě tady normálně chyť. Jo, říkám ti bacha na mě, jo, jestli budeš provokovat, tak to po tobě vždycky hodím, nehraj si se strašidelným kocourem Cartoon Catem. Tyjo, ty seš ale obrovský, neměl jsem tě dříve trolit, tyjo, to nedopadne dobře. No jo, no to je přesně za ty troly, že jo, hele, já jsem takový velký kartunke, no a ty seš tady jenom slaboch, který bude dělat přesně to, co řeknu, dokud jsi v tomto vězení, protože já jsem sice kartunke, no ale taky jsem tvůj vězenčí, to znamená, že tě tady budu držet ve vězení a naházím na tebe tady k poušny a taky na tebe můžu hodit, jo? Jaj, ježiši Maria, tady normálně umírám, ty se tady ze mě chceš udělat skeletona, co to je prostě? No, jakože, dobré, hele, žádné srandy, tady chceš ve vězení, nejpřísnější vězení Azkabazem, nebo jak se tomu říká tady. Jo, přesně tak. A ty teďka si tady budeš léhat a budeš tady dělat žučinky. Jo, takže prostě mám tady trošku zabenčovat, ty kráso, a tak já to nezvednu, to je moc těžký kartun, kete. Tak já zkusím to, i sakra to nejde zvednout, já jsem asi na to ty, úplně slabý. Ty to slabý. Nezvedneš, tak hele, tak co ty bych chtěl potion pomoci, kterou bys to zvedl, šo? Počkej, ukáž. Tady, na. Počkej, zase ten weakness, teď on mě oslabuje, teď je to potion pro slabochy. Ty kráso, to se ale kouří, ty kráso, to se kouří jako úplně taký spalovně. Ty jo, no. Bože, ale vůbec nic nevidím teď kvůli tomu, ještě mám blindness, no super. No to je přesně ono, takže ho zvedej, že? A nebo víš co, že si to ty, hele, tak si tady můžeš hrát s kačenkama v tom, jo, si myslím, jo. Že... Jo, hej, tak to se mi líbí, to taková už pak větší zábava si tady jako normálně hrát, jo, co tady normálně nějaká ta vopíčí drahá, to bych mohl tak jo, jako... Jo, že ty to nepřelezeš, hele, co kdybych ti postavil, že jo, tady nějaký pár. Já jsem moc tlustej už na to, abych to přelezl, no, počkej. No jo, no, a co kdybych ti tady postavil takhle nějaký parkour, že jo, počkej, ještě to není, že jo, tak, takto, takto a takto. Tak, to dáme. Počkej, a tvojím úkolem bude se dostat, třeba počkej, ještě ne, pozor, zase až to dodělám, že jo? A to se, to skočí, ukáž. A že jo, že bych ti udělal takhle pár, jo, to skočí, že jo? No, pojď tvojím... ještě větší parkour, chce ještě u jeden stupeň. Ještě, ne, tak jo, tak já ti udělám, že jo, ještě větší parkour, ale počkej, na druhou stranu, přesně, jo? pojď, že jo, ještě větší parkour. Já, ať vede tam ke střeše. Ne, hej, to ne, to ne, ale tak stejně, i kdyby si utekl, tak já bych si pro tebe přišel, protože já jsem strašidelný kocour Cartoon Cat. To je strašný. No a Cartoon Cat, víš co, a co kdybych třeba, já už vlastně, hele, koukej. Bum, čau. Tak lidi, půjdeme zdrhat z toho vězení, sakra, jo. Dobře, zavřeli jsme tam karton. Hej, ty jsi mi tady zavřel. Lidi, zkusíme tady rychle zdrhnout z vězení proti tomu karton katovi, jo. Sakra, co je tady? Nějaký skeleton? On jde po mně, sakra, že já jsem teď chtěl osvobodit ty vězně jeden, že jo. Oj, je. Kartunke, ten ne, že takový popách, že co tady? Sakra, tyjo, to nebude ale jednoduchý, sakra, tyjo, wow, tady bumbnou normálně vězení, tyjo. A co ten? Bumbnou ještě jednou, jestli nevrátíš se zpátky. Jaj, tak vězení. Sakra, ten vězení vůbec nechce zdrhat, že jo, ty se tady zabijá aspoň o tento spike. No jasný, že já tady po tobě hodím, bossy a zombíky. Aj zombíky, ne, sakra, to nebude jednoduché čeleť. Dobře ti tak, no jo. Vězení, tyjo. Hodí, zdraháme rychle, dokud on nás tady nechytil. A ne, bubo. Sakra, co to je, radiace nebo poison? Tady je Smile Room. Co se dělá Smile Room, ty krásu. Ty SCP, zlodí, a ty říkal, a ne, tady ne, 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 ne,
Prostě to je strašný kartun, Kete, a zase mě pustíš ze za ní, asi za nic ty lidi. Nepustím tě za nic, buď mě budeš muset zabít. Zdrháme, ale tak to nejde, co to... Počkej, co dělá Pennywise, ne, to si děláš srandu, a i Pennywise tady je, koukej, tam byl. No však jo, že Pennywise, a tady... A koukej tady, o, pavouka jsem ti zapálil, o, pů, tyjo, tak ty jsi mě ale vybombil, kartun Kete, jak mi to vysvětlíš prostě. No, aj, nevím, já jsem taky terorista, že aj, jsem aj policista už po mně jde, tak to není fair prostě, ne? Co to no je? No všichni po tobě půjdou, dokud budeš jít testovat toho vězení, co pak se ti tady nelíbí? Co hele, to... víš o tom, že jestli utečeš z vězení, tak tě budu strašit každý den v tvojich nejhorších nočních můrách ve 3 ráno, kartunka? Tyjo, sakra, ne, jo. Já jsem někdy slyšel, že lajky pomáhají proti nočním můrám, tady lidi bez tak dávají, prostě lajky a nebudu mít noční můry, že jo, karton. O bože, ne, zase tady to SCP, já jsem se zase trefila asi do té špatné růmky, tady vůbec nějaký prostě způsob, jak z toho vězení je zdrhnout. Tak pojďme ještě jednou, pořádně, že jo, parkoury tady dáme, raz, tyjo, a úplně pál, tyjo, rychle, takhle tady, tady jsou policajti, tak co děláš prostě, oni mají no, zbraně, jo, mají nabito. Ty, policista tě zabije. Sakra, teď oni mají úplně nabito, jak Mike je pán, to není možný. S tím úplně opatrně, lidi, že jo, let's go, že už tam budem. A jo, jo, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, otevírej, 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 jo, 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 aj, aj, ne, ne, stoj, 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 jsme si mohli domluvit, kartone, jsem už tam byl, aspoň trošku to, že bys mě dal nějakou další challenge. Ale ne, že ne challenge, protože ty bys mi zase zavřel a já bych na tebe stejně vylezl z komiksu kartunka 2-3 ráno. Sakra, dej tam aspoň nějaký lucky block, že jo, jestli budeš šťastný, tak mě pustíš. OK, jo, tak počkej, jo, tak dáme lucky block, že jo, a... Jestli z něho padne něco dobrého, tak tě pustím, jestli z něho padne něco špatného, tak jsem řešil a už nikdy odsaď nevylezeš, OK? Tak jo, počkej, tak já tady dám pryč ty policisty, já zastřelím, tak pojď tady za mnou. Už tam běžím! Ale že jo, podívej, jo, mám tady lucky block, jo, takže kdybychom šli třeba tady, tak když ho rozbiješ, a spadne ti něco dobrého, tak můžeš jít, a pokud ti spadne něco špatného, tak nemůžeš žít, jo? Ale není to takový jen lucky block? Ne, je to normálně ten, že jo, nulové brnění a to, že jo, a takovéhle špatné, takže... Aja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 j
Co to on tady způsobil a pak se ten kartunek je to, že jo, to není možné. To jsou apokalypsy, ty jo. Tolik zombíků. Tolik lagů, co to je prostě. Jsi zalagovaný kartunke, to není možný. No creeper tady vybouchl dokonce. Zalagovaný kartunka 2-4. Zalagovaný kartunky, tady snad musí být nějaká cesta. Jak mu tady u těch ne, tady je všude bedrock, to prostě nejde. No jo, no, zůstaneš tady na věky, ale jestli ti lidi dají těch 5000 lajků, že jo, no, tak ale možná to, no tak třeba dají 1000, nebo třeba 2000 lajků určitě dají se, myslím, no aspoň 3, 3. Aj, ne, aj, ne, aj, ne, aj, co to je, prostě on tam vždycky vyhodí bombu, hodně, ne, teďkon z kartonky, to no to už fakt jako není sranda. Ale koukej, to ještě bavilo. Ale koukej, ty jsi tady úplně rozbil svoje vězení. No a máš to tam aj vojáky. Vězení, to není moje vězení, to je vězení těch vojáků a já zabiju, protože já jsem děsivý strašidelný mocný a nejsem ještě kartonka. Mě tady prostě všecko zabijí. No tady čo, ani nevíš co a ono ti tady prostě něco zabije, jo? Hele, podívej, já budu tak trošku noob, jo? A dám ti tady takhle hlínu, jo? A ty pomocí té hlíny takhle můžeš tady utéct, jo? Ale za to, že já tě pustím, tak ty jo, budeš muset říct divákům, že tady dají 5000 lajků. Jo, jo, dívat se prostě, dejte tam lajky, že jo? Vypadá, že ten voják mě tady chce normálně udělat něco nehezkýho, že jo? Jo, a proč, kde jsi s těma vojákama, že jo, nebo proč tady, že jo? A kudy jdeš, jo? Aha, podívej, ty šondru. Ještě ne, jo, je ti to jasný, že jo, ještě ne, takhle, že jo, zabarikáduju. A ještě ne, jo, hej, hej, stůj, jo, je ti to jasný, že jo? To žádné takové věci ještě na mě nezkoušej, ještě předtím mi musíš dokázat, že tady je těch 5000 lajků a rozbít tento lucky block. Jo, koukej, ta tyč to určitě symbolizuje.
Počkat, a co, kartunky to je, a co je tam? Koukej. Co je tam? Tam není nic, co se tě týče, že jo, ale počkej, chceš, počkej, tento klej koukej, že jo, pum. No, oh, sorry. Ty jsi, ne, zase jsem v té celé kartunky, ty to už fakt není srandovní. Tak ještě jednou tady musíš přijít, že už tady nejsou ani dveře, ani vojáci, tak to už projdeš. Pojď tady, hážo, pojď tady, že ti vojáci. Jak mě tady chtěl zastřelit, ty jo, viděl jsi to? Jdi, ne, tady, tam jdi. Koukej, au. Tam jdi. Bože, ty jsi úplně hlupý normálně, tady jsou dveře ven, ne? Tady. Jo, vlastně, au. Jej, sorry, čau. Ne, počkej, co to? No, teďka tě budu strašit celý život ve tři ráno, jakože strašidelná kočka kartunka. Ne, to nedělá. Ana vždycky. A vždycky já utopím, ne, se, a ne. Já tě utopím. Ne, sakra, tyjo, ty kartunky, to já už musím ukončit tohle video. Tudíž jo, hej, pokud se vám udělal můj útěk z tady toho vězení a nechcete, aby vás tady ten strašidelný kec strašil každé ráno ve tři ráno, tak tady rozhodně zabomběte lajky. Nezapomeňte se podívat na www.roomin.cz, kde najdete teď novou zimní čepici s nadpisem Roman a další skvělý merch, který můžete dostat pod váš stromeček, už je Vánoce, nejsou za horama doloma, už budou strašně brzy, tak se tam podívejte. No a samozřejmě odkaz na kartunka tam bude v popisku videa, protože on asi taky založil kanál, ty jo. No, hej, mějte se krásně, skladujte bazně, ahoj. Čau.